Přeji krásný školní rok, plný úspěchů, plný radosti a hlavně zdraví. Krásný školní rok. Dobrý den, děti. Dovolte, abych vás přivítala na naší škole, protože dnes je pro vás velice důležitý den a vy nastupujete povinnou základní docházku a čeká vás 9 let taková docházka. Takže ne všichni, ale spousta z vás tady 9 roků stráví a bude se učit s námi. A já vás tady moc vítám, vždycky jsem velice ráda, že rodiče nám dají tu důvěru a dají nám vás, abychom vás všechno, co umíme, naučili. Vás asi překvapilo, děti, protože možná na miniškoličce jste viděli jinou paní učitelku a dnes tady stojí nám, možná to překvapilo i rodiče, tak nevím, jestli jsme si to vysvětlovali, ale vysvětlím. Dala jsem vám jednu z nejlepších zbraní, co mám na prvním stupni. Myslím zbraní výchovně vzdělávací. Učili. A abyste všichni našli tady kamarády a abyste se do školy těšili. Ne každý den, ani já, děti, nevstávám ráno a netěším se do školy a říkám si, to bude hezký den. Taky mě někdy čekají i nemilé povinnosti, ale přesto vždycky si najdu něco, na co se v té škole těším. Tak já bych vám přála, aby toho něco jste si našli, abyste nejen do té školy, ale našli si třeba i v družině kamarády, aby vám chutnali, obědy vám přeji, přeji vám, abyste měli hezkou skřínku na oblečení a abyste tu práci, která vás tady čeká, zvládli perfektně. Dobrý den, holky a kluci, já vás všichni vítám, rád vás vidím. Jen jsem si všiml, jaký máte krásný nový batohy, tak já doufám, že vám ty batohy budou dobře sloužit, že se naučíte starat se o své věci a že budete chodit do této školy a do této třídy rádi, že budete mít rádi paní učitelku, že ji budete moc zlobit a ona bude... Zlobit. Ona bude hodná na vás a taky chci říct, abyste se nebáli se ptát. I když je to někdy pro paní učitelku těžký, pro rodiče je to těžký, ale kde jinde než ve škole byste se měli ptát.